Takže ahoj, my tě zdravíme v Minecraftu a dneska tady mám Foxíka. Čau. A my jsme tady... ty furt musíš jezdit jako kot dokola, viď? Co to tak jako chcíplá ovce, ty vole. Čau. Nahráváš to dál? Jo, hele, takže udělali jsme tady takový pozdrav pro našeho kamaráda ze třídy. A jo, takhle obráceně. Že budeš slyšet přes ten výtlem? Jo, všechno bude slyšet, neboj. Shuffle die, jak vidíte, a tady se nám i jsme zabednili creepery. A takže asi počkáme, než Foxík dokašle a nevím, kdo to zapálí. Foxy, chceš to zapálit? Chceš mi tu čest? Ne? Počkej, já tady flint and steel mám, takže radši bych šel odtamtuť a vyjel nahoru, hele. Cože? No, jestli zapálíš to nebo ne? Cože? Zapálíš to nebo ne? Zapalíme to oba. Dobře, tak každý z jedné strany. Počkej, já bych si to přece točit na tom, já nevím, jak z toho slíst. Musím toho zničit, dobrý. Takže flint and steel. No prostě tady jenom vidíte, jak máme rádi našeho spolužáka. No on je to takovej... Tak může... Super kluk. No, takový super duper, no. A jak můžete vidět, tak se nám sem vtírnuli dva creepři. Úplně stejně jako Shuffle do třídy, takže... No, je to vtírání trošku naučil Shuffle, no. Tak... Takže asi to zapálíme, no. Ty jsi tady udělal koleje? Ani nevím, asi jo, no. No to je jedno, tak to zapálíme a odboukneme Shuffla. Jenom bych chtěl říct, že to mě trvalo asi jenom 7 minut. 8, 9, 10, nevím, no. No, skvělá práce, Foxiku. A... Máš připravený zaplavač? Ano, mám. Tak, to když jako startuji a já si beru F jako Foxík. A já si vezmu L jako cripple, tak. Dobře, tak jsi připravený? Kámo, nedu se tam. Sněhu. Já se nedusím. Dobře, takže 3, 2, 1, teď. Hlavně to natoč. Au. Oh. Hezky, jsem nevěděl, že to bude tak dlouho to Very nice. Máme tady i diamanty. Hej, díť. O. Diamanty? Kde? Hele, tamhle jsou ty zombíci 2. Kde? Tady, jak jsem. Co to dělají? Nevím. Hej, přežili to ty creepři? No, asi určitě ne, no, ale... Počkej, ale já myslím ten, jak jsme ho zamkli do dveří. To si vypouchlo, ne? Počkej, tady je... Jo, pravda, to bylo blízko u toho, no. Nože, takže to je asi konec, jak vidíte, dopadlo to velmi hezky. A já tady ještě zadělám teda tu lávu. A hele, máme tady nějaký opuštěný doly, nebo co to je? Víš jo, že to vypadá jak to nazvat. Hele, kluci moji! Jsou tady ty černý stíně. A nejdu zapálit, to je škoda. No nic, takže pro dnešek Nech je, teď jsou to chudáci. Hezky, já ho zabil. Ender oko. Chudáci, teď oni dávají hrozný damage, když se v tom admin modu. Jo no. Takže pro dnešek... Cože? Nic, už se rozloučíme. Jo, takže já se s vámi loučím, pro dnešek je to konec a co řekneš nakonec ty, Foxy? Asi nic, jenom se s vámi rozloučím, tak se mějte. Takže určitě, jestli se vám video líbilo, tak dejte like, nebo přihlašte mi odběr. To si pak tak najedí, jestli myslíš, že se to někomu bude líbit.
Hele, já myslím, ten, kdo zná šefla, tak ty mi tam pozve i lidi. Jo, to je možná pravda, no. Tak jo, tak Takže, no znáte to, like, sdílet na Facebooku a tak dále, takže čau. mějte se.